Já vás všechny zdravím, dobrý den v Praze, dobrý den na Staroměstském náměstí. Tady sice padají vlády, dějou se různé věci, ale do toho všeho nám hrozí volby do Evropského parlamentu. Je velmi jednoduché v situaci, kdy celý svět se bojí finanční krize a ekonomických dopadů, kdy v celém světě se spojují lidé proto, aby našli nějaké řešení té situace, tak je velmi jednoduché nacházet populistická hesla, kterými lidi jenom strašíte a děsíte. My chceme problémy řešit, nechceme lidi strašit, nechceme v žádném případě vyvolávat mezi lidmi paniku a nechceme šířit katastrofické scénáře. Proto my jsme zvolili kampaň, kterou dnes chceme tady v Praze zahájit, a to je kampaň Řešení místo strašení. Zvolili jsme pro tu kontaktní kampaň projekt, který jsme nazvali Městečko řešení. Ta kampaň je o tom, jaké najdeme léky a recepty na řešení krize. Jakým způsobem zachováme vaše pracovní místa. Jakým způsobem budeme v této situaci řešit sociální systém. Jakým způsobem zabezpečíme energetickou bezpečnost. Jakým způsobem vyřešíme naše postavení Čechů, Moravanů, Slezanů v Evropské unii, v Evropě. Krásné odpoledne, dámy a pánové. Každého pravicového poslance je v Evropském parlamentu třeba jako soli, takže nám pomožte, podpořte nás, těšíme se, přijďte k volbám. Budeme rádi, když 5. a 6. června přijdete k evropským volbám a když zvolíte kandidátní listinu číslo 4, což je kandidátní listina Občanské demokratické strany. Volte ty, kteří vám nabízejí nějaké řešení a ne žádné řešení. A volte ty, kteří nepoškozují Českou republiku. Volte číslo 4. To je dobré řešení pro nás, pro všechny.